Znovulednický a tentokrát už je to gól! Vítkovice vedou na ledě Litvínova 1-0. Dávka směrem na hlavu. Ondřejka je sukel a je vyrovnáno! Zatím mají výhodu 6-5, kterou využívá Liam Kirk a domácí otáčejí vývoj zápasu ve vlastní prospěch. Nicméně teď si Vítkovičtí hodně zahrávali při rozhrávce, nicméně na druhé straně Percy lépe řečeno vyrovnává na 2-2. A nakonec je z toho gól v podání Davida Kašeho. Lukáš Klimeš vůbec nevěděl, kde je kotouč. Rovnou z trestné lavice jde sám na tom, Kapuček dává gól, tak to je ideální návrat z trestné lavice. Stále hlava, Ondřej Kaše a teď už dává gól. Hlava si zjíždí na hranu kruhu a zvyšuje na 5-3. Každopádně Vítkovičtí se snaží ještě využít tlaku a Klero se nakonec dostal až ke vstřelení branky. Uplatnil důraz